Takže dobrý den, dneska se budeme věnovat optickým jevům na rozhraní. Vy víte z mechanického vlnění, co se stane, když vlnění narazí na rozhraní dvou prostředí. Říkali jsme, buď se odrazí, pokud se nemůže šířit v tom druhém prostředí, nebo se láme, což je způsobeno jinou rychlostí vlnění v tom druhém prostředí. Takže v podstatě to samé bude platit i tady. Takže když světlo narazí na rozhraní dvou optických prostředí, mohou zase nastat dva, tentokrát optické jevy. První bude odraz. Připomenu, ten nastane, pokud se světlo nemůže šířit do druhého prostředí. Jenom tady lehce grafický obrázek. Rozhraní tahle ta čára znamená, že do tohoto prostředí už se to světlo šířit nebude. Kolmici na rozhraní. A dopadající paprsek pod určitým úhlem alfa se odráží pod stejným úhlem alfa s čárkou. Dopadající paprsek, odražený paprsek. A alfa se rovná alfa s čárkou. Takže to je matematické vyjádření. Slovně, kdybychom definovali zákon odrazu, tak úhel dopadu je roven úhlu odrazu a oba paprsky zůstávají v rovině dopadu. Úhly dopadu a odrazu jsme definovali už u mechanického vlnění. Takže to je jeden optický jev. Druhý, ke kterému může dojít, je lom. Vy víte, že lom je způsoben jinou rychlostí světla ve druhém prostředí a matematicky platí tady zákon lomu. Já tady připomenu ten matematický tvar, který jsme si říkali, byl to sinus alfa lomeno sinus beta se rovná poměru rychlostí ve dvou prostředí V1 lomeno V2. Ještě to nedám do rámečku, protože to ještě upravíme. My jsme si minule definovali index lomu prostředí. Říkali jsme, že index lomu prostředí je informace o tom, kolikrát rychlejší je světlo ve váku než v tom daném prostředí. Matematicky vyjádřeno tímhle způsobem. Takže když si z tohohle toho vyjádříme rychlost, tak je to C lomeno index lomu. A kdybychom si první prostředí označili jedničkou, druhé prostředí dvojkou, tak dostaneme poměr C lomeno N1 a ve jmenovateli to bude C lomeno N2. Upravíme složený zlomek, takže součin vnějších dělíme součinem vnitřních členů. Přičemž rychlost ve váku se nám pokrátí a zůstane nám v čitateli N2 a ve jmenovateli N1. Takže vidíte, že buď je to stejný poměr rychlostí nebo opačný poměr indexu lomu. A tohleto už si můžeme napsat jako to matematické vyjádření zákona lomu. Takže sinus alfa lomeno sinus beta se rovná V1 lomeno V2 nebo N2 lomeno N1. Takže to je zákon lomu. No a teď k těm lomům, ke kterým může dojít. Může nastat buď takzvaný lom ke kolmici a pak druhý bude lom od kolmice. Takže když bychom si to graficky znázornili,
Tak, první prostředí, v něm se vlnění bude pohybovat rychlostí V1. Ve druhém prostředí se bude vlnění pohybovat rychlostí V2. Když budeme kreslit obrázek, tak dopadající paprsek pod úhlem alfa. Tady máme kolmici na to rozhraní. A pokud se má paprsek klámat ke kolmici, tak ten úhel beta musí být menší. Takže kdybychom tenhle typ lomu popsali, tak úhel dopadu je větší než úhel lomu. Stejný vztah je mezi rychlostma, to znamená rychlost V1 v tom prvním prostředí bude větší než rychlost V2. Protože index lomu a rychlost spolu souvisí nepřímo úměrně, tak pokud je tam větší rychlost, musí tam být menší index lomu a naopak. No a poslední, jak ten lom ke kolmici definovat, kdybychom použili pojmy opticky řidší a opticky hustší prostředí. Připomenu, řidší prostředí je z těch dvou to, kde je větší rychlost. Větší rychlost je v tom prvním prostředí, znamená, že světlo musí jít z řidšího do hustšího prostředí. Takže tímhletím způsobem bychom definovali lom ke kolmici. Druhý typ lomu je lom od kolmice. Takže zase obrázek. Kolmice, první prostředí, takže rychlost V1, druhé prostředí, rychlost V2. Zase nakreslíme dopadající paprsek. Láme se to od kolmice, to znamená úhel beta musí být větší, než je úhel alfa. Takže to je první. Říkali jsme, stejný vztah je pro rychlosti, to znamená v prvním prostředí se to světlo šíří pomaleji než ve druhém. Opticky řidší prostředí je to druhé, to znamená index lomu prvního prostředí je větší než to druhého a světlo musí jít z hustšího do řidšího. Takže tímhle bychom popsali lom od kolmice. Myslím, že pomocí těch symbolů je to dostačující popis, že není potřeba k tomu psát nějaké souvislé věty. Než budeme pokračovat dál, tak u lomu od kolmice existuje takzvaný mezní úhel. Mezní úhel značí se alfa s indexem m. Já vám nejprve řeknu definici a pak si ho pokusíme zakreslit do toho obrázku. Takže mezní úhel je takový úhel dopadu, kterému odpovídá úhel lomu 90 stupňů. Ještě jednou, je to takový úhel dopadu, kterému odpovídá úhel lomu 90 stupňů. Takže když se podíváte na ten obrázek, tak při tom zeleném dopadovém úhlu je úhel lomu tenhle ten. Mezní úhel je takový úhel dopadu, kterému bude odpovídat úhel lomu 90 stupňů. To znamená, jde to tady po tom rozhraní. A
a úhel lomu bude 90 stupňů. Takže je to jakási hraniční hodnota, kdy ještě vlastně dochází k lomu. Teď může nastat situace, že světlo bude dopadat pod větším úhlem, než je mezní úhel. Takže já to tady kreslím tím modrým. No a protože už se nemůže lámat, nastává jev, kterému se říká totální odraz. To znamená, nedojde k lomu, ale všechno se odrazí podle zákona odrazu. Takže se pokusíme nakreslit stejný úhel alfa s čárkou. Takže tadyhle k tomu, dopadá-li světlo pod větším úhlem, než je mezní, nastává takzvaný totální odraz. To znamená, nedochází k lomu, ale všechno světlo se odráží podle zákona odrazu. Takže ještě jednou. Mezní úhel je hraniční hodnota. Takže pokud dopadá světlo pod mezním úhlem, tak akorát se láme pod úhlem 90 stupňů. To je to červené. Pokud dopadá světlo pod menším úhlem, než je ta hraniční hodnota, takže to je to zelené, tak nastává v uvozovkách normální lom, a to lom od kolmice. No a pokud by světlo dopadalo pod větším úhlem, než je mezní úhel, což je ta modrá situace, tak všechno světlo se odrazí podle zákona odrazu a nastane takzvaný totální odraz. Jenom připomínka, ten mezní úhel je pouze při lomu od kolmice. Při lomu ke kolmici, o kterém jsme mluvili před chviličkou, se samozřejmě tohle neděje. Takže pozor, když budeme počítat příklady, abyste se v tom vyznali. No a poslední, než se budeme věnovat příkladům, je disperze. My jsme řekli na začátku, že světlo je viditelná část spektra rozsahu 400 až 800 nanometrů přibližně. Takže je to světlo z mnoha vlnových délek, tedy z mnoha barev. A existuje jev, kterému se říká disperze, to znamená jev, kdy my dokážeme, nebo příroda dokáže, rozložit to denní světlo, takzvané bílé světlo, na spektrum 7 základních barev. A vzniká duha. Když duhu vidíte, tak víte, že vždycky ty barvy jsou seřazené stejně, že nenastane situace, že by se ty barvy přeházely. To je právě podle té vlnové délky. Takže disperze je rozklad denního bílého světla na spektrum 7 základních barev. A ty barvy jdou červená, oranžová, žlutá, zelená, modrá, indigová a fialová. Takže ještě jednou. Červená, oranžová, žlutá, zelená, modrá, indigová a fialová. Indigová barva je barva ta, ve které se barví modré džíny. Takže taková ta modro-fialovo-černá, jenom abyste měli představu. Takže tohle je rozložené denní světlo. Tedy to, co jsme schopni vidět. Když bychom se pohybovali dál v tom spektru, tak tady by bylo ultrafialové záření a tady na téhle části spektra by bylo infračervené záření. Jenom abyste si dokázali to viditelné světlo umístit do toho elektromagnetického spektra. Takže tímhle tím máme to hlavní,
tedy optické jevy na rozhraní, a příště budeme počítat příklady.